pan Sánek přišel k doprovodu doktora Macha. A k tomu by opravdu mohlo dojít, tak když Sánek tenkrát vzal zpátky výpověď, tak jsme to všichni brali jako určitou naději, ne? Tak proto jsme mysleli. Ty si nám chtěl říct něco o Cortézovi. No, Cortéz kulhá. Ale i když kulhá, má lepší čas než všichni zraní. Šino, pojď tady. Pojď. Hodna. Skvělý. No, podívej, mám si taky dár. Máme dobrý dár. Taky dobrý dár. Děkujem. Co to jde? Tři cukary. A vám to chutná? Chutná, vůbec ne. Ale kdyby si nevzal, tak to bude dál. No. Jak dneska to přišlo? Co ti pořád píšou? Hodná, výborně. Hezký, co? Pěkně vyvedený v barvách. No jo, ale nedávno si vzdychal, že už nebudeš malovat na objednávku u řeky, protože k němu nemáš ten správnej, vřelej, citový vztah. Tak, co jsi tam vlastně poslal? No tak počkej. Mně si pak všemu neuvědomí. A zaplatili. No ahoj. Čo, ne, čau. No ty jsi moje pusinka, ano, ano. Kde máš hračičky? Běž si hrát, utíkej. Utíkej, spinkáš, no.